Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Let's Play Terraria. My pokračujeme v našem průzkumu zdejšího jeskynního komplexu. Myslím, že to je zase nějaká pořádná tady roklina nebo nějaká propast, to se nepovede. My pokračujeme v průzkumu a hledáme cokoliv se nám bude hodit pozdějšímu souboji s nepřáteli. A tady nic není, to je jenom takováhle průrva. Takže to jsme se dostali do menší slepé uličky. Pomůže nám náš hák, který nás dostane nahoru. Ano. Tak. Mé schopnosti s tím lehákem jsou poměrně omezené a většinou nehrají v můj prospěch. Takže jeho užívání bych se měl vyvarovat, ale tak nikdy to nejde a já nemám opět žádné louče. Ta spotřeba je opravdu nadměrná a začíná mi docházet gel. A já jich používám víc, než by bylo asi potřeba, ale tak mám to rád všechno hezky osvětlené. Tak, tohle si vezmeme. Tohle, tak, půjdeme dolů. Může mi někdo vysvětlit, kde všichni jsou? Ještě před chvilkou tady byly dva vikingové. Dva vikingové a ještě nějaký netopír. A teď už tady není nic. Kam jsme se to chtěli vydat? Chtěli jsme se vydat dolů. Hloup, jen hloup. Potřebujeme jít hlouběji a hlouběji. A třeba tudy? Třeba tudy. A další. Já chci ale krump, ať to přepínání věcí je tady poměrně nešikovně, nereaguje to, jak by to mělo, nebo jak bych si představoval, že by to mělo reagovat. Jo, tak zase musíme použít náš záchranný prvek. Ale tam jsme nechali nějaký měďáky? No to ne, ale... A nechali jsme tady i nějakou měď. Takže si ji natěžíme. Ne, šutrne. A co je to? A to železo? No tak to si natěžíme i to železo. To jsem tady všechno nechal. No. Tak to všechno vezmeme. A tady nějaká jeskyně. Jak se tam pak pokusíme prokutat. Třeba tam bude něco zajímavého. My potřebujeme najít nějaké takové ty opuštěné staré místnosti. Takové ty obydlí ze dřeva, na kterých už dlouho nikdo nebyl. Vždycky se tam nachází nějaká truhla. A v té jsou pak zajímavé věci. Taková jeskyně tady. Ovšem kromě pár nádob s penězma nic extra tu není. Kromě další jeskyně. A to jsem chtěl spíš sem. Aha, ono je tenhle to pozadí, na které se dají dávat louče. Je tady něco? Je tady stříbro, je to stříbro? Je to stříbro. Samozřejmě, že to je stříbro. Co by to jinýho bylo, ty? Hlupáku. Tak to všechno natěžíme. Au. Přemýšlel jsem, že bychom mohli udělat nějaké ještě jiné mapy z Terrárie, že bychom si mohli zahrát třeba nějaké dobrodružné mapy. Já vím sice, že to je výsada Minecraftu, ale i Terraria má nějaké své Terraria má nějaké své dobrodružné mapy. Není jich mnoho a asi nejsou ani tak dobré jako
Právě ty Minecraft, z Minecraftu a pojďme zabít tady tu slizku, protože potřebuju gel. Nutně potřebuji gel na své louče. Mám jenom 7 loučí, nějaká slizka, aha, to je pan kostlivec a další kostlivec, akorát ten přišel z Marsu. Mars útočí, viděli jste někdo? Jestli ne, tak to teda jste přišli o hodně, silně doporučuji. Měli byste se podívat, skvělý film, Velký pocit od Tima Bartna. Jeden z těch jeho lepších snímků. Rozhodně lepší než to, co točí v poslední době. A tak pojďme se podívat sem. Tady byl ještě nějaká... Tak nahoru. Jo, abych se vrátil k té myšlence s mapama dobrodružnýma nějakýma. Tak jsem říkal, je to spíš doména Minecraftu a tam těch map je opravdu hodně a vím, že je spousta kanálů YouTube, na YouTube se tomu věnuje a nejsou to jen zahraniční kanály, ale i české. Taky jsem o tom přemýšlel, ale moje schopnosti, co se Minecraftu týče, jsou řekněme omezené. Ještě omezenější než ty v teráry. Kam jdeš zase dolů? To je to, že já potřebuju prostě ten gel a takže následuju slizku. Kam se dá? Zase další červ. Pojď sem červa. Ale zabijem tady tuhle velkou slizku. Protože ta bude mít ještě malý a toho bude gelu hodně. Tak, všechno jsme to tady pozabíjeli. No, Minecraft. Zpátky k Minecraftu. Jde o to, že Minecraft je nesmírně oblíbený na YouTube a v podstatě naprostá většina velkých YouTube kanálů, teda aspoň co se týče u nás, v zahraničí je ta rozmanitost trošku větší, ale u nás spousta velkých YouTube kanálů, herních YouTube kanálů a získala svou popularitu hlavně díky Minecraftu, což je samozřejmě super. Ovšem těch možností, jak získat popularitu jinak, tu tolik není. Aspoň co se herních kanálů týče, no tak jako takhle přilákat. Jak přilákat, že jo? Jak přilákat odběratele, no. Chci to hrát jednak nejnovější hry a jednak ty nejoblíbenější hry. A to může být občas problém, protože na nejnovější hry, pokud nejste recenzent a nejste součástí nějaké větší skupiny, která by vám třeba dodala klíče k kýžené hře, kterou byste chtěli hrát, no tak prostě si to musíte kupovat sami, že? A to může být problém, protože nové hry nejsou zrovna nejlevnější a je tam zase spadnu někam, co? Nespadnu za stolik. Dobrý. A kupovat si je, to se docela prohnete, takže pokud opravdu nemáte peníze na zbyt, tak to nepřipadá v úvahu. No a takže vám zbývá hrát ty nejoblíbenější hry, že? No a tou nejoblíbenější hrou, ve které jdou aspoň dělat všemožné věci, rozmanité věci, čímž zpestříte váš kanál, je právě Minecraft. Že nemusíte dělat jenom obyčejný let's play, ale tam jde v podstatě dělat cokoliv.
No, takže otázka je, jestli se pustit do Minecraftu, anebo zůstat u všech možných jiných her i s myšlenkou, nebo spíš s vědomím toho, že ta popularita nebude tak vysoká jako v případě toho, že byste se věnovali Minecraftu. Tady jsou ty komplexy opravdu malé, nejsou tak obrovský, jak jsem zvyklý z té předchozí mapy, no škoda. Ještě zabijeme tady to leslisko. No, uvidím, jak se mi bude chtít začínat případně s Minecraftem, protože jako upřímně, Minecraft jsem hrál jenom chvíli, zvlášť když vyšel, to byla ještě alfa verze a já jsem to hrál ještě v době, kdy tam nebyl vůbec survival mod, byl tam jenom ten stavěcí mod a pak jsem to hrál vlastně chvíli, kdy byl ten největší boom, nebo takhle boom, no, když to prostě bylo Minecraft, vyšel, co to je, všichni to začali hrát, že jo, a všichni v tom začali něco dělat a začali se objevovat první YouTube kanály speciálně založené na obsahu z Minecraftu a tady další průdva, tak se půjdeme podívat tam. A já jsem to hrál tady chvíli, ale nějak extrémně jsem tomu nepropadl, což možná škoda. Takže si tak teď říkám, zdali vůbec má cenu se pouštět do kanálu založeném na videích z Minecraftu. Nemusí být ani založené, nemusí ten kanál být založený přímo na videích z Minecraftu, ale prostě, že ten obsah tam je, že ten člověk dělá ty videa. A protože si říkám, ta moje hlavní představa je, nebo ta moje hlavní myšlenka, ten hlavní jakoby negativní, to hlavní proč to nedělat je, že tomu za stolik nerozumím. Za A. A za B. Spousta lidí to dělá. Tečka. A spousta lidí to dělá dobře. A dělá to líp, než já bych to kdy dělal. Takže je hlavní problém, že by trvalo asi hodně dlouho, než bych se nějakým způsobem v Minecraftu vzdělal. Jo, byla tady myšlenka na to, že bych mohl, to možná udělám někdy, když na to najdu chuť a odvahu, že bych mohl dělat aspoň nějaké ty dobrodružné mapy. Jo, to taky dělá v podstatě spousta lidí, ale aspoň něco by to bylo, co se Minecraftu týče, a mohlo by to přinést nějakou pozornost kanálu a tedy i nějaké nové odběratele a to jsem udělal blbě. Nové diváky, kteří by si třeba i potom zapli něco jiného než ten Minecraft. Což by bylo fajn. Pojďme sem. Tady samozřejmě určitě nic nebude, tady bude končit. Je tady nějaká měď. No, takže to je teďka taková hlavní hlavní téma, nad kterým přemýšlím. Hlavně taky, co hrát, že? Protože ty kritéria, co hrát, jsou poměrně složitá. Protože musíte se podívat na to, můžu hrát jenom, musím hrát něco, co utáhne můj počítač, který není zrovna z těch nejlepších ani nejnovějších, takže to musím brát v potaz. Což o to, on to utáhne dost, ale
musím být u toho schopen taky nahrávat, že? Což sežere hodně výkonu. A takže tím padá většina těch jakoby nových her, takových těch titulů, jako řekněme ten nový Batman nebo nový Assassin's Creed a takovéhle hry, který bych určitě rozhodně si chtěl zahrát. A můžu si je zahrát, což o to, ale těžko z nich budu dělat nějaká videa. Aha, jednak a si je můžu dovolit, protože finančně na tom teďka nejsem zrovna extra nějak nejlíp, takže dávat nějaký 1000 nebo 11 nebo 12 nebo kolik to stojí za novou hru není zrovna moje priorita. A takže se musím prostě podívat po jiných hrách, po hrách, který už mám koupené, které mám už na Steamu nebo případně jinde, to je jedno. A vzít ty. No teď jde o to, že třeba teď jsem začal Let's Play Mafia 2. No, to je krásný, to je výborná hra pro Let's Play, to o tom není pochyb. Ale za A je to stará hra, ten Let's Play už dělal milion lidí, už dělal snad každý. A takže to zas tak jako velká novinka není a není to tak, že by to přitáhlo. Truhle. Není to tak, že by to přitáhlo spousta nových diváků, jo? Že najednou stovky a tisíce lidí budou vyhledávat Mafia 2 Let's Play, rychle potřebuju najít. To jsem ještě neviděl a určitě jsem to ještě nehrál, ta hra už je stará. Corruption World. To jsme možná otevřeli Pandořinu skřínku, pojďme to rychle zastavit, protože nechceme se ještě tady střetávat s corruption. Co jsme našli? Našli jsme měď, nějaké šípy, bání, lektvary, další lektvary a prázdné láhve, ty se budou hodit, i když glow sticks. I když si je můžu vyrobit poměrně snadno. Tak, co máme tady? Zase aglet. Jo, vidíte, já jsem ten aglet zapomněl, to se dá dát sem. A zvýší mi to rychlost o 5%. Aha, super. Jsem úplně zapomněl. A můžu si tam dát i ten druhý? Nemůžu. To se dalo čekat. Kde jsem to skončil? Jo, u Mafie 2. No, takže není to hra zrovna, kterou by si teďka nějak každý rozhodl vyhledávat, zvláště její Let's Play, že jo, protože všichni to snad už hráli sami a každý ten příběh už víceméně zná. Tamhle další truhla. Takže to není zrovna to nejlepší. Ale říkal jsem si, že je to zrovna jako dobrá hra, kde jak si vyzkoušet ten Let's Play jako takový. To je zničené, sakra. A prostě si vyzkoušet i nějaké to editování, protože si tam hraju chvilku s hlasitostí některých těch scén a další jakýmhle drobnosti, které nejsou nějak extra vidět, ale myslím si, že to zpříjemňuje to sledování toho videa občas, že to deštník. Že jsou to takové detaily, které nepostřehnete, když tam jsou, ale vadí vám, když tam nejsou. Ty bláho, to je skvělá jeskyně. Ale máme už plný inventář. Což je poměrně
škoda, protože jsme objevili skvělou jeskyni. No a teďka právě vyhledávám všem, prohledávám svoji knihovnu her na Steamu a ještě jinde, co mám. A nějak se snažím najít něco, co by bylo takhle jako vhodné pro Let's Play. Snad s něčím pořádným přijdu. Jo, teď jsem si koupil, bych nezapomněl, teď jsem si koupil Don't Starve, jestli znáte. Super hra, skvělý design, grafika, hezká, skvělý jaký styl herní. Je to taková survival hra, zase podobný motivy, těžíte, vyrábíte a přežíváte. Jediný problém, nebo jediný problém, jediný rozdíl je v tom, že pokud zemřete, tak hra končí a musíte začít od začátku, což je trošku na prd, ale zase aspoň vás to nutí hrát opatrně. Jo, vidíte, přesně tohle je ten jakoby oltář, na které se položí to démonské oko a vyvoláte tím to super obrovský oko a dole už tady jsme narazili na corruption podzemí, takže někde dole níž by se měly objevit i shadow orby, díky kterým bychom mohli i vyvolat toho obrovského červa. Ještě potřebujeme aspoň jedno srdce, abychom si zvýšili život. To je totiž docela podstatný a vzhledem k tomu, že to je nic není co. Vzhledem k tomu, že já radši budu mít víc života než míň. Sice by to bylo zajímavější možná. Přepni se už, tak. Bylo by to napínavější, no, ale radši to udělám na poprvé, než to několikrát opakovat. Budu hrát na jistotu. Takže si počkáme, až budu mít víc života. A budeme se tím prozkoumávat. No. Tak. Tady už toho moc není. My jsme tady našli krásnou novou jeskyni, kterou bez pochyby prozkoumáme. Ještě bychom se mohli vrátit a zabijeme tady tyhle ty chudáky. Chtěl jsem říct, že se můžeme vrátit zpátky domů, ale zas vás nechci trápit dlouhou a nudnou cestou. Takže to tady nejspíš utneme a naše putování bylo úspěšné, našli jsme to více než dost. Takže to je vše pro dnešní epizodu. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali moje video a těším se na příště. Čau.